Plynula. Vítejte na dalším čtvrtku ve Viníčné a nejprve bude opět ohláška na příští týden. Příští týden bude antropologická přednáška od Daši Bomjakové, která pracuje, je z Bratislavy, ale pracuje kromě jiného tak mezi pygmeji Bajaka a bude s tím dětí z kmene Bajaka a je to o vyrůstání v rovnostářské společnosti, určitě to bude hrozně zajímavé, pokud jste mezi Bajakem nebyli, tak máte jiné zkušenosti navštívit. A dneska mám obrovskou radost, že máte možnost na dvojité štěstí, máme tu dva přednášející. První zvuk je Luboš Peške, kterého možná znáte spíš té recentnější stránky jako ornitologa a člověka, který založil celou řadu projektů, jako je třeba monitorování čápů do Afriky a celou řadu dalších věcí. A možná už méně víte, že je, tedy kromě toho, že je studovaný zoologem, tak také pracoval léta v archeologickém ústavu a zabýval se tím, co je to dnešní téma, to znamená domestikace koní. A jeho spoluřečníkem bude René Kyselý, který je také pracuje v archeologickém ústavu a je archeozoologem. A oba dva pánové se zajímají celou řadu různých věcí, ale to, co nás bude zajímat dnes, je domestikace koně. A vězte, že, jak už to vidíte na tom prvním slajdu, to dotáhli do Nature a nejenom jednou. Jo? Takže celý ten příběh ze stepí do stájí si dneska můžete poslechnout. Než jim předám slovo, tak šéfredaktor Vesmír Ondřej Vrtiška byl tak laskavý, že nám přines pár kopií, kde se o tom psal v češtině, takže pokud si chcete pak vyzvednout Vesmír, tak máte šanci znát tam kolovat a tím, kde nespravedlivý to. No, tak. Můžete se podívat ze zadu. Tak a tím dávám děkuji. Děkuji za krásný úvod. Já bych to ještě trošičku rozšířil. Já jsem po škole v 72. roce nastoupil právě v archeologickém ústavu. Jako samouk jsem se začal věnovat kostem. A protože v té době vlastně v Čechách nebyl skoro nikdo, respektive na Moravě dlouho nemocný Zdeněk Kratochvíl, na Slovensku sice Ambroš, ale my jsme se moc nepotkávali a mezinárodní kontakty nebyly taky. Takže ty první roky byly krušný, ale měl jsem dobrou průpravu od Sigmunda, Leo Sigmunda z Anatomie králíka, takže jsem to nějak zvládnul až do toho Nature. Ale než začnu povídat o genetice koní, nebo to, co se objevilo v poslední době, tak bych rád pověděl něco o tom, jak jsem se k tomu dostal a jak se vlastně člověk takhle dostane k těm pravěkým koním. Ono, to není vůbec jednoduché. Vidíte, že teda já tam nemám žádnou afiliaci teďkon. Jsem soukromý badatel, který pronikl do Nature. Ale proč? Protože tadyhle René byl hned, jak jsem skončil v archeologickém ústavu po 25 letech, kdy mě přemluvil emír Sultán Abdul Aziz, abych šel pracovat do Afriky a odstěhoval jsem se tam na pár let. Tak René v tu dobu byl studentem tadyhle a začal vlastně v té laboratoři pracovat a převzal tu práci po mně, což jsem měl radost. A zrovna tak jsem měl radost, když mě potom zase, když jsem se vrátil a různě jsem pracoval na jiných projektech, přibral do toho koňského projektu. Já mám takhle, ty dvě publikace, které byly důvodem, proč jste nás tady vlastně pozvali, je teda ta první z toho 21. roku a je to založeno na 237 koňských genomech, jo? Přičemž ten nejstarší je, myslím, 50 000 let nebo ještě víc starý a je zázrak, že ty laboratoře, je to Ludovic Orlando, který prostě ve francouzské laboratoři je schopen z těch malých kousíčků slepit celý genom. A jsou to skutečně celé genomy, povětšinou úplně celé, ale je to coverage jenom jedna, jo? Takže se spokojíme s tím, že ten počítač to pospojuje tak, aby tam byla jedna
jeden celý záznam. A pak ten druhý článek je vlastně tadyhle, bych nerad to vypnul nějak, to je teď úplně nový článek, zatímco ten první měl titulku, teda přímo na časopise, ten druhý neměl. A všechno je to práce velkého kolektivu, teda my jsme jenom malinkou součástí a ten hlavní to je ten Pablo Librado, který je hodně na matematiku, on ten Ludovico taky, a takže to je ohromný soubor autorů, to nejde ani říct, kolik jich nás tam je, a naštěstí nás tam, ale ten nový článek totiž je vlastně už, pardon, tady vidíte jiné, ten nový článek je založen už na, já tady vždycky, na 475 genomech, jo? Tak vidíte, že za ty 3 roky se to zase rozrostlo a k tomu samozřejmě se počítají i recentní koně, převaláci taky. Ale ty převaláci, ty byly vlastně už dávno předmětem zájmu a vyšel takový článek tadyhle, který pobouřil české zoology, hlavně v zoologické zahradě, protože to mluvilo o tom, že převaláci jsou vlastně zdivočelí koně, který byli asi zdomestikovány už dávno v Botaji. No samozřejmě tenhle ten projekt, který se zabývá koněm, ty lidé publikovali spoustu dalších prací v prestižních časopisech a my se teda soustředíme na ty 2 poslední články, z nich souborně tady René vám potom povypráví, jak to asi tak vypadá. Co máme dalšího? Předně je nutný říct, že nalézt nějaké pravěké koně, jako třeba u nás, je hrozně složité. Někde v Kazachstánu nebo v Mongolsku tam nic jiného nebylo, ale u nás jsme měli úplně jiná domácí zvířata. A palozoologie je obor, vlastně, který spojuje zájem o staré kosti, ale není to paleontologie, je to jenom ta část, kde je to spojený s lidma, to znamená, jsou to vesměs nálezy v souvislosti s lidským osídlením. Co je ovšem základní problém, že ty staré kosti se nezachovávají moc dobře, když je třeba kyselá půda, a dochází k zásadní tafonomické transformaci, která je spojená s zásadním úbytkem těch kostí. Dá se říci, že my jsme dělali jednou takový pokus, já vám to tady řeknu, manželka by řekla, nepovídejte starý pověstí český, nikoho to nezajímá, ale měli jsme berana, kterého jsme rožnili v takové společnosti a byli tam 2 lovečtí psi a takové ty kosti jsme si zaházeli za sebe, dejme tomu, že tam mohlo být na ty kostře takových 70 možná elementů anatomických, bez hlavy to bylo. A ráno, když jsme se probrali, tak jsme šli tu zahradu prohlídnout a našli jsme všude 3 kousky kostí z toho berana. Jo? Jednu pánev, kousek skapuly. Jenom abyste viděli, že hned v první fázi, v této situaci, zanikla naprostá většina těch kostí. No, to znamená, že ta transformace je hrozně různorodá a probíhá celou tu dobu, než to, dejme tomu, ten archeolog někde vykope. A i potom v laboratoři dochází k dalšímu zániku kostí, pokud nejsou pevný a myjou to někde v laboratoři a rozpadne se to a už to vůbec není určitelné. Další věc je ta, že vlastně my ty kosti získáváme při archeologických výzkumech, které mohou ze zákona vést jenom archeologové a ti vykopají, často je to tak, že je 50% střepů a 50% kostí. Ty střepy jdou někam do skladu a mají jenom takové prvotní určení, dá se říct, v té době, kdy ten výzkum probíhal, ale kdy se dostane archeolog ke zpracování, aby to sekvenoval, aby tam přesně získal informace detailní o nějakých fázích archeologických, tak to často k tomu ani nedojde.
Datování kostí je samozřejmě známé C14, ale to není tak jednoduché jinak finančně. A druhá, že toho kolagenu taky ve všech těch kostech nemusí být moc a taky některé kosti ani byste na to nedali, protože je nechcete zničit. Jo? Čili vychází to datování nepřímo z kontextu, přičemž je využíváno datování archeologické. Musím říct, že ten eneolit a doba bronzová u nás se tady vystřídalo hodně kultur a ty mají svoje fáze, takže archeologové to zvládají bravurně. A my odatovat, dejme tomu, s rozsahem 50 let, ale my musíme věřit, že ty kosti patří k těm střepům, které byly v té jámě, a to je vždycky otázka. Protože situace v Evropě je taková, že vlastně to osídlení osídlilo nížiny do 350 metrů a když to byla dobrá poloha, tak se tam střídali začalo to někdy 6000 let před letopočtem a střídali se tam další kultury, takže tomu říkají Angličané ten palimpsest, že vlastně jsou převrstveny, jsou tam kulturní vrstvy, jsou tam jámy, jsou tam mladší jámy, které porušejí ty starší vrstvy a pak věřte, že teda ty střepy určují stáří těch kostí. To skutečně je těžké na složitých, na polikulturních lokalitách, ale my máme naštěstí několik monokulturních lokalit a skutečně z těch lokalit se našly koňské kosti, sice říce, ale našly, takže celkem můžeme věřit tomu, že právě ty lokality Chotěbudice, Vilany a Stránská skála, které svým způsobem vstupují do toho našeho rozboru, jsou snad dobře ohodnoceny těma střepama, dobře datovány střepama, i když třeba nemusí mít vždycky C14 datování. To zpracování probíhá klasicky, že teda vemete každý zlomek kosti, prohlídnete, zapíšete, identifikujete anatomicky, identifikujete podle znalostí u domácích zvířat, to člověk má zmáknutý raz, dva, čili o jaký druh se jedná. To jde včetně žeber a zlomků žeber a taková velká kost, když prošla kuchyňským zpracováním, může být rozdrcena, rozlámána na spoustu zlomků a vlastně každý ten zlomek svým způsobem jde určit, dokud není tak malý, že tam není žádný anatomický útvar, podle kterého by to šlo. A to znamená, my můžeme vyčíslit, kolik tam bylo kostí kterého druhu, což je takové zvláštní číslo po tom, co jsem vám říkal, jak probíhá ta fenomická transformace, že vlastně my ani nevíme, jako, co to znamená. Ale má to určitý pattern, že ty jednotlivé kultury se dají podle toho poznat. Dovedete si představit, že velké kosti například mají asi daleko větší šanci na přežití v krutých podmínkách. Třeba když se nedostanou brzo do jámy, dolů a jsou pořád v té povrchové vrstvě s kořínkama, tak vlastně dochází k daleko rychlejší erozi a zanikají. A samozřejmě kosti malých ptáků, tak to je náhoda, když přežijí a je náhoda, když to ten archeolog najde. Když v poslední době, když se plaví, tak ty výsledky jsou daleko častější. Čili my máme nějaký procentuální zpracování něčeho, pak je minimální množství jedinců, což je taky takový umělecký číslo, já bych řekl, protože když máte jednu kost, tak to je určitě jeden jedinec. Když máte dvě kosti, těžko to bude ta samá kost, takže je to zase jeden jedinec. Když máte 10 kostí, tak možná, že tam budete mít dvě kosti ze stejné strany, stejné kosti, takže by to mohly být dva jedinci. A teď si představte, kdybychom tam uplatnili, našli lokusy a jako pomocí DNA nějakých primů si tam určovali, mohli rozlišit, že vlastně to pochází z daleko více jedinců. Čili to je taky číslo, které není úplně jako směrodatné. A většinou u nás nalezáme domácí zvířata, to je
90% toho materiálu, takže každý, kdo pracuje s neolitickým nebo enolitickým materiálem, čeká, že tam bude nějaký špek, něco zajímavějšího a ono pořád třeba nic. Jenom tak pro ilustraci, jestliže máme 1000 kostí určitelných v nějaké lokalitě, což není špatná lokalita, a je tam 6% koní, řekněme, ale to už je domácí kůň třeba, tak vlastně my tam máme 60 kostí, ale z toho je polovina zubů. A ty zuby koňský jsou jeden, druhý, každý stejný, ale přitom jiný, v detailu jiný, a nejde na tom zpracovávat ta morfologie. Jsou jako dobře určitelný, čili zbyne nám 30 kostí a kolik asi takových kostí bude, že jdou vůbec změřit. Žádná dlouhá kost tam určitě nebude, jak je zvykem. Bude tam nějaká distální kloubní plocha, která jde měřit. Možná, že tam budou dvě stejný, takže se dá změřit nějaký, ale žádná statistika vám z toho nevyjde. Jo. Čili jenom tak pro ilustraci, že vlastně zpracovat hodně materiálu, to je předpoklad, že z toho vyplyne nějaká koňská kost, ale stejně příliš o ní neřeknete, protože nevstupuje do nějaký, nemůžete ji dobře statisticky hodnotit. Tak já se zase vracím, tak to ne. V těch Chotěbudicích, jak jsem říkal, tam se našly třeba 3 koňské kosti, nebo kosti ekvidů, abych byl přesnější, a naštěstí, protože to bylo monokulturní, tak se předpokládá, že to je asi ta kultura volutová. Pak byly ještě další nálezy, tady vidíte, jak vypadají ty jámy, to znamená, že no, tady už nevidíte jámy, tady vidíte mě, jak se tam vrhám na nějaké kosti koní v Kazachstánu, a pak jsou další situace, to je například pohřeb, tam je to daleko elegantnější, tam máte celou kostru a hned to jde nějak dobře zhodnotit. Tadyhle René se dívá v Nezabilicích, ale to je poměrně mladá záležitost stěhování národu, to je už později. Takové zpracování předpokládá taky srovnávací sbírku, protože například nálezy kostí, to nemáte v paměti, jak jednotlivý distální epifýzy se liší u jednotlivých druhů, takže ty srovnávací sbírky jsou důležité. Jak to je s historií? No, asi máte všeobecnou představu, že teda byl nějaký paleolit a pak je nějaký středověk a pak je nějaký recent. Tady máte zjednodušenou takovou tabulku a nám skutečně šlo hlavně o ten neolit, protože vlastně tam ty nálezy koní jsou velmi řídké. V době bronzové už byla otázka, je to domácí, je to divoký. My to podle toho jednotlivého zlomku, my to neurčíme ani podle celé kosti, natož podle nějakého zlomku. Čili to zájmový období jsou vlastně ty vybarvené tadyhle linie. Tak snad to smažknu. Jenom jak jsem zmínil ty koně, to je krásná, jejich zuby jsou elegantní, je tam spousta měřitelných vzdáleností a jsou složitý. Druhově to jde určit od osla, ale v podstatě, jestliže těch zubů je na každé straně 6, tak to znamená 6x4, 24 a každý trošku jiný, a zase v těch nálezech těžko najdete sérii, aby se dala udělat nějaká statistika. Navíc ještě ty zuby jsou prismatické, což je typická adaptace pro stěpní podmínky pro spásání tvrdší trávy, takže oni mají třeba 8 cm na výšku, a tady máte rozbor, jak vlastně s tím okusem nebo obrusem, respektive když máte koně různého stáří, tak vlastně máte nejenom problémy s tím, odkud ten zub je, ale navíc ještě ty různé výšky těch korunek mění ten pattern, a takže s tím taky je statistika poměrně obtížná. Já jsem si to tady ještě dal, abych si nezapomněl na něco, a to je ten poslední bod, domestikační změny.
Ono totiž, jak probíhala domestikace, no samozřejmě na začátku to mohly být nějaký divoký zvířata ochočený, který nemají vůbec žádný znak, podle kterého by se dalo poznat, že je to zvíře skoro domácí nebo chované doma. Potom nastupuje nějaké izolace, dejme tomu, nebo nějaké jiné podmínky proti životu v přírodě a tím pádem tam dochází k nějakým změnám, ale většinou to jsou, buď to je to na nějaký detail, na nějaké kosti nebo nějaká patologie, ale většinou se o těch domácích, jaksi, že jsou to domácí koně, nebo jiná zvířata, uvažuje až teprve, když se udělá analýza toho souboru, třeba podle věkového složení, nebo podle nějakých pomocných dalších kritérií, nebo se tam najdou třeba mléčné tuky v keramice, tak se zase soudí, že by to asi měl být nějaký domestikovaný. Já se tadyhle zastavím, těch mých 25 let v archeologického ústavu přineslo takovéhle dvě zajímavé kosti, to nemohu pominout. Vpravo je teda distální radius a proti němu je pro srovnání oslí kost, jo? Z těch Chotěbudic a vlevo je taky z neolitické kultury distální metakarpus, proti němu je prosilování kost převalského koně. A ten metakarpus byl skutečně ani zoolog, renomovaný zoolog ze západu, když určoval ty kosti, to tam nenašel. Já jsem si říkal u jednoho zlomku, že by to mohl být kůň, a tak jsem se pídil a bylo tam několik centimetrových zlomků a docela, a z toho se mi podařilo slepit tuto kost, ale docela bych řekl, že právě ta kost se rozpadla až při tom mytí, čili ten poslední tafonomický transformační krok nastal v laboratoři a naštěstí se to teda podařilo rekonstruovat. No, tenkrát byly takové metody různé, to je z roku 87, ale ten nález je starší, a tak jako tady jenom vidíte, že se prostě srovná, když už se jsme mohli tu kost změřit, tak se najednou v literatuře hledalo, co všechno by mohlo být okolo, jaký koňský, jak velký koně prostě byly nalezený. Já tohleto, ale důležité je říct, že teda ta kost z Chotěbudic je právě tenhle ten čtvereček, tak zase, je tadyhle dole vlevo, což je docela zvláštní, že u nás v neolitu se objevil najednou takhle malý ekvit a naštěstí je ještě jedna a vpravo je teda ten bilanský metakarpus, ten spadá nějak do té variability, ale prostě stejně nález koně byl velmi vzácný pro tu dobu. Když se podíváme tady, tak to je doložený příklad z jižní Moravy výskytu Equus hydruntinus, čili takového poloosla zvláštního, s kterým si moc lidi nevědí rady. Je to jako samostatný druh. Vpravo je převalák, vlevo je náš normální osel. A tady ty kosti, teda to je štěstí, protože phalanx prima je jedna z mála kostí, která je tak malá, že ji nerozlámou a že se na ní měřit i další míry a tudíž se dá udělat i nějaká rozumná statistika srovnání s dalšími kosti. Ale to je dalšími nálezy ze světa nebo z Evropy nebo ze srovnacím materiálem. Ten Equus hydruntinus je známý tím, že se vyskytuje, řekněme, na jihu Evropy, je popsán tadyhle z Romaněli, tadyhle z této oblasti. A je to poměrně druh, který vlastně prochází, vidíte, celým jako holocénem, řekněme, nebo vidíte i starší věci paleolitem. Ale vidíte, že ta distribuce je v podstatě, když si vezmeme neolitická místa, tak to je tadyhle doklad, pak tam nejsou zakreslený ty naše. Čili je to jeden ekvit, který vzbuzuje takové podezření, že to není normální, aby přírodní cestou se nějakým způsobem populace v neolitu, když se předpokládá rostoucí zalesnění,
aby se dostala až k nám do se, vidíte, já to blbnu, do až tadyhle, do těch Chotěbudic semhle. Pak máme teda dalšího ekvida, což je vlastně skutečný kůň, který se dřív říkal, no tak od bronzu to bude asi část domácí, ale všechno, co je starší, musí být divoký. No, jak to tady asi s tím postupem při zalesňování holocénu vypadalo, my přesně nevíme. Ložek vždycky říkal, no, ten neolit sem přišel přesně v té době, kdy tady ještě zbývaly ty stepy, jako v nížinách, a tam asi ty koně tak nějak přežívaly. No jo, jenomže ty neolitici, oni vlastně měli políčka a v podstatě by měl teda ten přezívající kůň tam být daleko četnější, protože to byl přímý konkurent. Zatímco ten jelen se tam najde, tak ten kůň velmi zřídka, a přitom ten kůň by měl být ten nejblíž u těch políček na těch bezlesích zbytcích, jako které tady byly. A to ovšem tak není. No. Takže je otázka, a byla dlouho otázka, o co se vlastně jedná. Něco k té ekologii, to už jsme nakousli. Prostě kůň, vysoké stoličky, adaptace na trávu, na stepy, navíc i jeho oči a v podstatě, které jsou svým způsobem vypouklé a nejsou přivyklé na střídání stínu, a tak jsou taky typicky adaptované do pouští, nebo respektive do stepí. My si ty stepy často představujeme jako takhle a velká část určitě jich taková je, ale když si vezmeme ty nejstarší nálezy, které teda přispěly k té analýze, o které teď tady budeme mluvit, René, tak vlastně oni jsou spíš jako soustředěni, to je Vasiljevka, Botaj, Krasný jar. Já jsem měl to štěstí, že jsem tam pobýval, ba i jsem si některé ty kosti jako měřil, a nakonec jsem byl i tady v té části Číny, kde je takové bezvýznamné město Altaj, to má akorát 1 milion obyvatel, asi jste to nikdy neslyšeli, Ujgurové většinou tam bydli. A pak i v tom Kazachstánu, tam jsem byl na mnoha místech, to je ta klasická stepní pás, ale když si uvědomíte, že vlastně ono v detailu, ta step, určitě tam jsou takovýhle části, ale v detailu, to jsou ta místa, která odkud prochází nálezy botajský, tak vidíte, že je to trošku členitější, a třeba ten kůň potřebuje každý den pít, někdy říkají, že chodí dvakrát denně, a to je teda nemožný na velkých oblastech, ale tadyhle, když jste, tak jsou tam takový prohlubně. Samozřejmě otázka je, jaká byla ta vegetace, jak to vypadalo dřív, ale ten georelief se asi nezměnil, i když třeba tam vidíte čáry, když Chruščov, jak se to říká, osíval celiny, nebo, takže se to jednou oselo a pak už se to zase opustilo, a takže ty stepy jsou takhle trošku narušený. No, abych se dlouho nevykecával, tohle to je spíš pohled do Mongolska, tam skutečně je to daleko členitější, ale i tyhle ty kazašské oblasti jsou poměrně členitý. Jednak jsou tam řeky, Braided River, který vlastně divočej a vždycky tam udělají si jiný koryto, měkký luh okolo, ale vegetace jenom na opravdu chráněných severních svazích vlastně může růst modřín, protože, jak říkal Ložek, tam je letní zásucha a to tam všechno, a skutečně to tam všechno zežloutne, akorát ty neosluněné části tam jsou celkem pro rostliny příznivější. No, ty lidi, který, a teď budu mluvit trošku o tom Kazachstánu a Mongolsku, řekněme, tak asi tam neměli žádný jiný zdroj domácích zvířat, i když tady máte krávu, ale to je taková ilustrační věc. Takže tam od toho pravěku prostě žili jednak stáda divokých koní a jednak ty lidi. Ty lidi se usídlovali většinou u nějakých řek, protože potřebovali vodu, ty koně, oni taky soutěžili, oni s koněma. A
V současné době je zajímavý, protože zřejmě to hospodářství má stejnou historii, takovou příliš nezměněnou. Jestliže tam není dříví a oni mají opravdu tvrdý zimy, i když tam není moc sněhu, tak všude, kde není dříví, využívají trus, že jo, dělají si z toho takovýhle brikety a potom mají zásobu na zimu. A další takovou věcí, která je a která může ukazovat na domestikaci, je právě dojení. To je, tam ty primitivní plemena nejdou vydojit, když nemají tele nebo hříbě. Jo? To znamená, já to mám na videu, kdyby byl čas, to znamená, že oni musí to hříbě přivíst, nechat rozsát, vlastně pak ho utrhnou, pak z toho cecíku získají čtvrt litru a zase se to zastaví a prostě zase, přitom to má u čumáku to tele, ale prostě ta krysna zastaví milking a zase nechají rozsát, čili to se několikrát opakuje, aby se získal nějaké minimum, čili třeba i ta věková struktura, že vlastně ty by se mohla projevit v tom osteologickém záznamu. Jinak, jak se ty koně se využívají tam opravdu, nejsou podkovaný, využívají se tam intenzivně, řekněme, můžou běhat po skalách, závodit. Čili ty lidé jsou s nima, dá se říci, srostlí. Ale o co se jedná? I v současnosti jsou to vlastně stáda, která jsou početná, chovají se jako téměř divocí a když si chce někdo z toho stáda nějakého koníka vybrat, tak ho musí ulovit v podstatě. Jo. Samozřejmě jsou na ty lidi přivyklí a když už mám koně, tak osedlanýho, tak už to ulovení není tak těžké. Já myslím, že teď je na čase, aby tady René, abych tady nepovídal ty starý pověstí český, a René, aby tady nastoupil. Pozor na to, já to mačko. Takže obráceně. Já děkuji za slovo. Navážu na úplný úvod a rád bych poděkoval organizátorům za pozvání, které mě umožnilo navštívit mou alma mater. A to hned teda na tomhletom cyklu přednáškovém, který má tradici, pokud se nepletu, už 35 let. A který se jmenuje teda Biologické čtvrtky. Záměrně říkám ten název, protože mým záměrem bylo pojmout vlastně tu domestikaci koně komplexně. To znamená i se zapojením třeba historických pramenů, archeologických artefaktů a tak dále. Ale nevím, jestli to všechno stihne, jestli nám dřív nezasnou světla. Ještě navážu na tu ekologii. Kůň typicky tedy obyvatel stepí. Stejně tak i ostatní ekvidi žijou v otevřených teda ekosystémech. Ten kůň v Euroazii je více na severu, nedosahuje na jih, takže třeba nemáme z takových kultur, jako je arabská nebo z Mezopotámie a už vůbec ne z Egypta, nemáme kosti. Ani v minulosti. Koní. Ti poloslí v několika podruzích nebo druzích, z nich pro nás jsou zajímaví ti, kteří právě žijou v té oblasti toho Blízkého východu, tedy Onager a ten Ašdary, ten syrský osel nebo poloosel vyhubený 1927. Pak máme tedy osla, který byl domestikován velmi hluboko v minulosti, dříve než kůň, podle posledních tedy zpráv 5000 před naším letopočtem a pak se šíří do toho Blízkého východu a dál teda ten směr šíření je opačný než u koní. Na tom Blízkém východě se potkávají a již třeba Sumerové Kostanomane využívali k tahu, jak ještě uvidíme.
Ten prostor dává tedy i možnosti ke křížení, takže existují už písemné prameny a vyobrazení různých ekvidů. Mohlo by to být Onager, ale spíš se počítá, že to je právě kříženec Onagera a osla. A v tomhle tom má velký význam právě archeogenetické potvrzení toho, že tyhle ty nálezy, tyhle ty kostry představují opravdu křížence, a to křížence právě toho Ašdaryho a oslíce. A zároveň to bylo ztotožněno s tím konkrétním zvířetem v těch písemných pramenech, které se jmenuje Anche Kunga. A vlastně jde o nejstarší archeogeneticky potvrzené hybridní zvíře chované člověkem. Ale teď už opravdu k tomu koni, u kterého existuje až překvapivě velká variabilita. Vlastně říká se, nebo píše se, že je to, co se velikosti týče, druhý nejvariabilnější domácí savec popsový. A to je výsledkem dlouhodobé domestikace a potom šlechtění. A teď jdeme teda k té domestikaci. Ta domestikace koně, to je potřeba říct na začátku, zásadně změnila mobilitu a ekonomiku a hlavně ty válečné strategie, čímž měla podstatný vliv na lidské dějiny. Uvádí se, že to je takový milník trošku s nadsázkou, že začíná nová etapa v dějinách lidí. A právě proto, že ten kůň je tak důležitý, tak se na něj zaměřili badatelé různých disciplín, včetně dneska těch archeogenetiků. Řeší se otázka, proč a jak toho koně domestikovali, jestli ta primární motivace byla tedy ty primární produkty, to znamená maso, kůže a tak dál, anebo ty sekundární produkty, to znamená využití koňské síly. Nesmíme zapomenout, že ten kůň měl i symbolickou úlohu, že vystupoval v různých rituálech, takový typický nález naskrz vlastně stepí Eurázie je ten head and hoof, což jsou vlastně jako depozice kopyt a lebek, které pravděpodobně představují původně celou kůži, ve které tyhle ty části zůstaly. A vlastně existuje to už před domestikační doby a analogie máme i dneska, tady třeba obětování toho koně Mongolsku, kde taky zůstaly tyhle sty. No, u nás je moc teda ten kůň v tom rituálním kontextu nevyskytuje, ale máme teď třeba nový nález z doby stěhování národů z těch nezabilíc, pak máme slovansko-avarské hroby s koňma a tak dál. Pokud tedy hledáme domestikační centrum, tak jak už bylo tedy řečeno, má logiku ho hledat ve stepi. Nicméně to nám ještě tak moc nepomůže, protože ta step je obrovská, třeba ta eurozejská souvislá step vlastně od střední Evropy po východní Asii. A zároveň musíme počítat s tím, že se proměňovala krajina od konce glaciálu, že se to měnilo. Co je důležitý, je to, co už tady naznačil Luboš, že v neolitu tady máme spoustu lokalit po Evropě, kde ty koně jsou a jsou považováni za pozůstatky těch větších populací z mezolitu, tedy přežili. Když tedy hledáme toho divokého předka, tak na to existovaly vlastně různé názory, různé představy. Třeba dodnes se v učebnicích hypologie a takových obecnějších uvádí ten polyfiletický původ, kdy různé skupiny plemen pocházejí z různých koní, takže třeba ti mongolští z převalského, teplokrevná plemena z toho tarpana, chladnokrevná z nějakého equus robustus a tak dál. Přičemž nejčastěji se jako ten předek je zdůrazňován a skloňován teda ten tarpan. Tarpan je trochu záhadné zvíře stepí východní Evropy, kde tedy
Běžně je tedy považován za předka domácích koní, nebo byl považován za předka domácích koní. Nicméně už i některé osteometrické studie naznačily, že je tam odlišnost a že to tak být nemusí. Stejně jako u pratura existují snahy, nebo existovaly snahy o znovu vyšlechtění toho tarpana, který už vyhnul v přírodě v tom 19. století. A takovým jedním výsledkem je polský koník, kde ovšem vystupují silné pochybnosti o tom statusu. Ukazuje se, že vlastně geneticky není odlišný od ostatních současných plemen. Pokud teda se zabýváme domestikací, tak máme hned několik kategorií těch důkazů nebo argumentů nebo indicí. Jsou to historické prameny, ty archeologické artefakty a potom studie teda toho kosterního materiálu s tím, že co se týká těch prvních dvou kategorií, tak jak se snažíme, prostě nenacházíme spolehlivé doklady domestikace koně před rokem 2000. A pokud teda chceme studovat starší období, tak máme možnost se teda zaměřit na ty kosti. S tím, že vznikaly různé archeozoologické studie, analýzy a byl ten domácí předek hledán po různu na Ukrajině, tom Kazachstánu, na Iberském poloostrově a tak dál. My si to projdeme později. I některé ty archeozoologické studie vlastně docházejí k závěru, že ta domestikace byla polyfiletická. Tady například navrhuje zvláštní domestikační centrum na Iberském poloostrově, kde to má logiku, protože tam přetrvaly taky stepy. Co se týká projevu té domestikace, tak ty jsou samozřejmě různé. Na té genetické úrovni se dá sledovat třeba inbreeding, příbuzenská plemení dbána. Na té fyziologické, biologické úrovni je to třeba brzké zabřeznutí, tedy ve výsledku zkrácení generační doby a tak dále. Ale na těch kostech můžeme pozorovat jenom některé z těch projevů a můžeme sledovat třeba geografický aspekt, takže když najdeme kosti koní v době bronzové Británii, kde předtím vymřeli, tak logicky budou dovezení, čili domácí. Pak různé morfologické změny, třeba ve velikosti typicky, a nebo v robusticitě. A důležitým takovým jako argumentem je taky rozšíření té variability v těch různých znacích, třeba v té velikosti. Protože v tom domácím stavu zvířata si můžou dovolit trošku odbočit, jo, vytvořit ty odchylky, které by ten přírodní výběr v té přírodě tedy osekal. Takže to je ten důvod a rozšíření variability považovat za indikátor domestikace. Pak máme patologie, které tedy se projevují různě, nás zajímají hlavně ty patologie po zatěžování a třeba po udídle, které se můžou projevit tady na tom druhém premoláru, tedy prvním v řadě těch lícních zubů. Pak jsou to demografické charakteristiky, kdy ta složení té populace v chovech je jiné než v přírodě. A nově tedy do toho vstoupily ty genetické metody, které nám umožní nejen jako ty morfologické znaky zjistit tu podobnost, ale i tu příbuznost. Již ta recentní DNA nám lecos řekne, ale zejména to, že archeogenetici vlastně získali přístup do té archaické DNA, těch archaických genomů, tak to nám dává úplně jiné možnosti třeba odhalit linie, které už vymřely. No a v rámci toho projektu Pegasus to došlo tak daleko, že vlastně s těmi 475 genomy sekvenovanými archaickými, tak kůň je po člověku nejlépe poznaným organismem, měříme-li to tím počtem přečtených archaických genomů. Takže co se týká domestikačního centra, tak už hodně dávno vlastně takovým prvním kandidátem na to byla lokalita Děrejivka na středním Dněpru. Je to teda analytická lokalita, kde se našlo velké množství kostí,
koní, které jsou asociované s tou kulturou střední stok, už páté tisíciletí, potom začátek čtvrtého. A první teda ty studie teda ukázaly na to, že by to měly být domácí koně, a to mělo velký dopad, třeba tady litevská archeoložka Maria Gimbutas to používala v té své vlivné hypotéze kurganové, kdy podle které mají teda přicházet v několika vlnách lidé už od 5. tisíciletí za pomocí koní do Evropy z východu. Ale později tohle bylo zpochybněno, ten domácí status odmítnuto, a posledním tím hřebíčkem do rakve téhle teorie bylo vlastně předatování toho klíčového nálezu, toho takzvaného kultovního hřebce, který měl právě poškození toho druhého premoláru po udidle. Pozornost se tedy zaměřila jinde, a to konkrétně na tu lokalitu Botaj, která je taky v té stepní zóně. Je to teda lokalita botajské kultury v severním Kazachstánu, která tam prosperovala v polovině 4. tisíciletí, a jde teda o neolitickou kulturu, která vyprodukovala opravdu velké sídliště, na kterých se nacházejí, co se týká kostí, výlučně kostí koní. Nejsou tam žádné ovce, prasata, kozy, tuři, kromě z jiných domestikantů je tam jenom pes. No a teď byla otázka, co ty kosti koní znamenají. Postupně se střádaly různé argumenty pro to, že jde o koně domestikované. Těch argumenty potom shromáždil Alan Outram a kolektiv té publikace roku 2009. Těch argumentů je asi 10. Byly tam struktury s organickým materiálem interpretované, jako ty ohrady s koňským hnojem, potom nástroje, které byly spíš na zpracování kůži než na lov, anatomická skladba neodpovídající stanicím lovců a morfologické argumenty, a hlavně na střepech byly nalezeny tedy organické zbytky, které byly interpretovány jako tuky z kobylího mléka, a pak tam byl nalezen jeden zub, který měl poškození, které bylo interpretováno jako poškození po údidle. Takže ty argumenty jsou vážné. A právě proto ti archeogenetici, a to bylo už v rámci toho projektu Pegasus, se zaměřili právě na tuhle kulturu a tyhle ty koně. Poměrně překvapivé bylo, že koně z Botaje jsou zcela nepříbuzní dnešním domácím koním. Jo, to oddělení té linie těch domácích koní, to je ta linie, ten dnešní domácí koní, to je ta linie Dom 2, a těch botajských proběhlo někdy v glaciálu 35 až 55 tisíc let před dneškem. Co bylo ale ještě zajímavější, bylo zjištění, že do té linie botajských koní patří i kůň převalský. V téhle situaci my můžeme vlastně to interpretovat tak, že ti koně převalští jsou předci těch botajských koní, anebo naopak, že ti botajští koně, nebo že ti převalští koně jsou potomci těch koní botajští. Pak tedy by mohli to být feralizovaní koně, což je taková trošku choulostivá otázka, že ten kůň je ceněný, populární a chráněný, takže byla kolem toho diskuze. Když se podíváme na tenhle ten detailnější graf, vidíme, že ty koně opravdu jsou vnitřní skupinou těch botajských, ti převalští. A zajímavým dalším zjištěním byla detekce takovéhohle leopardího koně, který navíc byl, tohleto zbarvení bylo spojeno s noční slepotou, což jsou oba ty znaky jsou vlastně handicapem v přírodě, a bylo to přidáno k těm argumentům pro domestikaci. Nicméně po asi dekádě, kdy panoval konsenzus o domestikovaných koních Botají, přišla tahle publikace Taylora a Baro-Ortizové, která některé z těch argumentů o domestikovaných koních napadá, zpochybňuje tedy tu domestikaci. Nicméně záhy přišla odpověď o kolektivu Alana Outrama, který docela rázně a hodnovědně zase ty argumenty vyvrací. Ve stejné době, kdy vznikaly ty první vlastně
genomické analýzy, tak my jsme se s Lubošem Peškem věnovali našim českým koním, a to tedy trošku skromněji na bázi osteometrie. Vznikla ta studie, která vyhodnocuje nám dostupné vlastně kosti z těch starších období, neolit, eneolit, doba bronzová, které se nám podařilo za těch asi 45 let nastřádat. Bylo jich celkem 195 ze 44 lokalit a výsledkem je tenhle ten graf, kde na ose Y teda je nějak znázorněna ta velikost pomocí LSI indexu. A když to převedeme tedy do těch lépe čitelných boxplotů, tak vidíme tady zmenšení velikostí od Magdalenienu po neolit, což není nic, co by nás mělo překvapit, protože ty klimatické podmínky byly úplně odlišné, ale v rámci toho období středního holocénu, tedy v tom zemědělském období, vidíme tady poměrně dynamický průběh té křivky, té velikosti, o které my se teda domníváme, že to neodpovídá poměrům, které by měly panovat teda u kontinuální populace v poměrně tedy stabilních klimatických podmínkách. A dalším tedy zjištěním bylo rozšíření té variability, a to už v tom eneolitu a neolitu, tedy čtvrté, třetí tisíciletí. Takovým markantním příkladem těch velikostních rozdílů jsou třeba ty pozdně neolitické koně z Těšečic Kyjovic, kteří byli velcí asi jako převaláci, a potom ten kůň ze Stránské skály, který mohl mít přes 160 cm, což je obrovský rozdíl. A obtížné je si představit, že je to jedna populace. No, došli jsme tedy takovému závěru, nebo patrnému závěru, že by mohlo jít o domestikované koně už druhé polovině čtvrtého tisíciletí před Kristem, ale nejsme v tom sami, protože k podobným závěrům došli kolegové v některých okolních zemích. No a na základě téhleté vlastně publikace, které si všiml ten Ludovík Orlando, vedoucí toho projektu Pegasus, jsme byli k tomu projektu přizváni a díky tomu se i čeští koně mohli dostat do těch genomových analýz. Ty publikace, tedy ty dvě, o kterých už byla řeč, tak jsou založeny primárně na těch archeogenomických metodách a přinesly zásadní přehodnocení těch představ o domestikaci koně, tedy došlo k identifikaci a lokalizaci předka. Těch analýz tam byla provedena spousta, jsou strašně složité, a máme tady třeba filogenetický nebo spíš filogenomický strom a genomickou mapu, to je ještě z té starší publikace z roku 2021. Již na té mapě vidíte, že se tam nějak profilují nějaké linie, ale když si to zjednodušíme tady na téhleté mapce, tak vidíme, že v holocénu vlastně existovaly a přežívaly čtyři monofyletické a geograficky dobře vymezené linie genetické. Jednak úplně na východě, na sever a východ od Altaje, je to ta linie Ellen, která byla ztotožněna už s dříve popsanými koňmi, popsanými paleontology jako Equus lenensis. Dále mezi teda Altajem a Uralem je to skupina těch botajských koní, o kterých byla řeč. Dále v tomhle tom omezeném prostoru v pontokaspických stepích, tedy ve stepích východní Evropy, byla identifikována linie DOM 2, což, která zahrnuje všechny dnešní domácí koně, všechna plemena. A pak tady máme původní koně střední a západní Evropy. Co je zcela jako nápadné, že do toho teda třetího tisíciletí, nebo v tom třetím tisíciletí, všechny zbylé vlastně linie z archeogenetického záznamu mizí a zůstává jenom ta linie DOM 2, která navíc takhle expandovala
po obrovském území od vlastně Atlantiku po východní Asii během pár století. Což je obtížné si představit, že k tomu došlo přirozenou cestou. Takže jsme kolem roku 2000. Tohle to je vlastně analogický výjev z té už nové publikace z letoška, kde je teda vidět aktuální stav. Máme 475 archaických genomů plus asi téměř 80 z recentních koní a dále z těch koní převázkých ze 41 zemí a 11 z těch vzorků pochází teda od nás. Ta publikace byla docela zaměřená na tu střední Evropu a na to třetí tisíciletí zmíněné, a to proto, že se řešila otázka, jakým způsobem tady přišli Indoevropani. Jestli přišli tedy na koních, nebo s koníma, nebo bez. K čemu se ještě dostaneme. Ten teda spodní graf ukazuje, že k tomu nahrazení, tomu turnoveru, došlo během krátké doby, někdy kolem roku 2000. Starší patří do té linie tedy původních koní střední západní Evropy, která vyhynula, a ty mladší než 2000, tak ty jsou tedy z té linie DOM2 a z nich úplně nejstarší je vlastně kůň z Holubic, tady náš český kůň, který teda má tu střední hodnotu radiokarbonového datování 2040. Tak ten nejstarší vůbec kůň DOM2 v střední a západní Evropě. Tady jsou teda ty naše lokality, ty dopadly tak, jak vidíte. Dva vzorky patří do té starší, do té původní teda linie, která vyhynula. Patří tam i ten kůň ze Stránské skály, ten veliký. A 9 vzorků teda už jsou mladších a patří do té linie DOM2. S tím, že, jak už bylo řečeno, jsme tam posílali asi 100 vzorků, ale ta úspěšnost je 1:10. Co se týká těchhle z těch genomových analýz. Takže jenom 10, nebo teda 11 jich vstoupilo, mělo tak kvalitní DNA, že tam mohlo vstoupit. No, kromě té rychlé a rozsáhlé expanze té linie DOM2 po roce 2200 před naším letopočtem, která teda překonává ty bariéry, které předtím možná byly bariéry pro ty dřívější linie, tak archeogenetici odhalili tuhletu populační explozi, která spadá někdy zase do tohohle, tedy synchronně do toho období kolem roku 2200. Bylo to zjištěno jak na Y-chromozomu, tak na mitochondriální DNA. A na to se zaměřili teda zvlášť i v té nové publikaci, aby to co nejpřesněji datovali, protože se to právě týká té otázky těch Indoevropanů. Ukazuje se, že opravdu 2200 je ten boom, a k počátku toho předcházejícího botlenek efektu, který už nám může indikovat ty počátky domestikace, tak k tomu dochází někdy, když vezmeme střední hodnotu 2600-2700 před naším letopočtem. Kromě toho byly studovány další věci v těch archaických genomech, konkrétně třeba inbreeding a délka generační doby. Ukázalo se, že opět i tyto jevy se vyskytují časově synchronně nebo téměř synchronně. To znamená někdy kolem toho roku 2000-2200. Co se týká toho inbreedingu, že jo, to je takový jako v tom divokém stavu nežádoucí, ta evoluce to nemá ráda, ale v tom domácím stavu jaksi není úniku, ty stáda jsou třeba malá a nebo to nějak ovládá člověk. A ta zkrácená generační doba může vycházet z toho brzkého zabřeznutí a tak dál. Přitom to zkrácení té generační doby bylo ze 7,5 let na 4, to znamená dvakrát, což je opravdu hodně. Jo, takže ten indikátor je opravdu silný. K tak velkému zkrácení dochází až vlastně v posledních 200 let v recentu. No ale zajímavé bylo, že k tomuhle, pokud do tohohle zabudujeme ty botajské koně, tak vidíme, že k tomu zkrácení té generační doby došlo i v
u těch botajských, v tom období tedy těch botajských koní v polovině 4. tisíciletí, a bylo to přidáno jako další argument pro domestikovaný stav teda těch koní Botaje. Ta generační doba byla studována dvěma metodami, klasicky teda těmi mutačníma hodinami, pomocí mutačních hodin a pak pomocí rekombinačních hodin, vlastně za účelem toho odhalení teda té generační doby nebo toho průběhu, tak byla vyvinuta nová metodika v rámci právě té publikace. Tady vidíme znovu to, co už bylo řečeno, jenom na jiných mapách. Takže před rokem 2000 vidíte, Eurázie barevná, jsou tam zastoupeny všechny linie a po roce 2000 nám to zežloutlo, to všechny ostatní tedy mizí a tom nová je takhle expanduje, což, jak už jsem říkal, teda k čemuž asi nemohlo dojít přirozenou cestou. A otázkou tedy je, jak to, že ta linie Dom 2 je tak úspěšná. A na to taky asi přinesli odpověď archeogenetici. Ono totiž v té linii Dom 2 byly zjištěny dvě odlišnosti nebo dvě mutace, které se nenacházejí v žádné jiné z těch ostatních linií. A jedna souvisí tedy s pevnější páteří a druhá s větší teda poslušností, což oboje je samozřejmě výhoda jak při jízdě, tak při tahu. No a když se vrátíme k té původní otázce, kde tedy je ten divoký předek, kde bylo to domestikační centrum, tak zase na základě tedy na základě toho, že každá ta kost je přesně časoprostorově ukotvená díky tomu TC14 a tak bylo možno tím programem, tedy lokátor, zjistit, že domovina těch koní z linie Dom 2 je v té východní části těch pontokaspických stepí, konkrétně tedy mezi v oblasti dolního toku Donu a Volhy na sever od tady Kavkazu a Kaspického moře. A vlastně všichni dnešní koně, všechna plemena, i ta primitivní Soraya, exmurský pony, já nevím, který, tak jsou potomci těchhle z těch koní. Padá tedy naprosto ta polyfiletická hypotéza, odmítnut je ten převalák samozřejmě jako předek a odmítnut je taky tarpan, jak si ukážeme dále, jako předek. Tady tenhle ten diagram samozřejmě nebudeme vysvětlovat, ukazuje vztahy mezi jednotlivýma tedy podlíniema a jednotlivýma koňma v rámci toho studovaného souboru, s tím, že na co bych teda upozornil, je to, že tam dochází k řadě divergencí, ale taky některé ty linie se spojují, což nám jaksi naznačuje, že se pohybujeme na vnitrodruhové úrovni. A jedno z těch spojení právě představuje tarpan. Jo, ten, jak se ukázalo, tedy vznikl jaksi fúzí koní, kteří jsou blízcí té linie Dom 2, těch dnešních domácích koní, a těch původních koní tady střední Evropy. Takže touhletou jakousi hybridizací vznikla linie, která potom vlastně nepozorovaně v tom, co se týká toho archeogenetického záznamu, přežila až do toho 19. století. Ne úplně nepozorovaně, protože teď se ukázalo, že vlastně jeden z těch koní z té doby stěhování národů má taky profil toho tarpana. No a častá otázka je, jak vlastně vypadali ti předci dnešních domácích koní nebo ti první domácí koně. Na to taky může, k tomu taky může přispět ta archeogenetika, zejména co se týká tedy barvy. Ukazuje se, že vlastně dokázali archeogenetici vyčíst z těch genomů, že ty koně, ti nejstarší tedy domestikanti byli buď ryzáci nebo hnědáci, ale už třeba nedokážou archeogenetici v tom genomu vyčíst, jak vypadala hříva zatím teda. Nicméně máme jiné typy nálezu, třeba tahle ta
figurka z syrské lokality Teles Svejhat, která představuje vůbec nejstarší vyobrazení koně na Blízkém východě a v Egejdě, tak ta má tu hřívu, zdá se tedy, splývavou. A pokud chceme něco říct o té velikosti těch koní, tak tam je to docela jednoduchý. Naměříme ty konské kosti, pokud se zachovají celé kosti končetin, a třeba u těch nedalekých lokalit, nebo ty nedaleké lokality Děrejivka, tak tam ty koně byly vysocí kolem 135-140 cm, takže asi takhle něco větší než převalák. No a dostáváme se, zdá se, že to stihneme, k tomu historickému aspektu, u kterého je potřeba říct, že vlastně ta domestikace koní a zároveň taky vozy nového typu jsou spojovány běžně s Indoevropany. Existuje řada základů slov, které jsou spojovány teda s koňma a s vozama a jsou rozšířeny po různých teda indoevropských národech, po Eurázii, což naznačuje, že toho koně znali dřív, než se rozešli do těch různých světových stran a ty vozy. Dalším důležitým zjištěním je, který vychází z taky archaické DNA, ale tentokrát z lidské, je, že zde že byl detekován masivní expanze lidí z východu. Nejčastěji je to spojováno teda s kulturou jámovou, ale mohlo to být i z jiných kultur, jak naznačuje třeba tahle ta studie, na které se tady významně podíleli kolegové z archeologického ústavu v Praze, a která ukazuje, že ta vlna těch tedy nových lidí, to jsou ti zelení, tak ta opravdu mohutně zasáhla ty naše země kolem roku 2900. Je to spojováno tedy s kulturou se šňůrovou keramikou. A tito lidé jsou již běžně tedy stotožňováni s Indoevropany. Já teda budu mluvit o Indoevropanech. Dalším je tedy ten již zmíněný vůz, který představoval taky určitý revoluční vynález. Jde tedy o ten lehký vůz s loukoťovýma kolama pro dva koně, který některé jeho pozdější varianty mohly mít jenom 35 kg, takže opravdu to byla příruční záležitost. A předpokládá se, že jde tedy o válečnou tedy inovaci, která významně zasáhla do dějin starověku Blízkého východu. Aby nedošlo k zmatení, vozy existovaly už dřív, ale byly zpravidla čtyřkolé, s plnými koly, to znamená těžké, a pro nějaké manévry... Je to tady. Tak jsem byl pomalý. Já jsem byl dlouhý. Záložní agregát, nebo? Ne, to je automaticky, kdyby to tady ty lidi nevypnuli, tak aby vyšli, tak aby se to samo zaslo. Jo. A to něco říkají, no. Já potřebuju. No, jestli můžu využít tuto chvilinku, já jsem se snažil naznačit, že v podstatě těch archeologové získají kostí hodně, ale dochází k zcela zásadní redukci. A ta metrika, co ukazoval René na té naší práci, byla založena na kratších mírách, na nějakých zlomcích, které se přepočítávaly indexem, aby se z toho udělali jaksi z různých kostí skeletu přes jeden srovnávací skelet celky, jo, aby se to dalo porovnat. Jo. A takže tam bylo, myslím, řečeno, kolik těch kostí, u nás bylo nalezeno asi 400 kostí, a ty vstoupily do toho metrického hodnocení, a z těch
To jsou miliony kostí, které byly určované. Mezi těma domácíma zvířatama občas byl nějaký koník, který nebyl měřitelný, a pak jsme poskytli 100 vzorků eneolitických koní na analýzu a kolagen mělo jenom 10 z nich, takže se z toho mohla udělat C14 a ten genom. Jenom abyste viděli, jaká je to redukce, jak se vám prostě ten materiál, to není jako biologie, kde si můžete vypěstovat, kolik čeho chcete. No, to není právě až na konci. Ne. No, a možná ještě je dobrý zmínit u toho tarpana, že vlastně ten materiál N rovná se 1 nebo 2 je hrozně malinký, ale přesto je překvapivý, že jsou tam ty, že se tam ukazuje, že je to ten divoký původ vlastně. Bohužel těch tarpanů posledních bylo několik, ale vždycky jsou to jenom nějaké zprávy z nějakého ruského statku někde a materiál se nezachoval mimo kostru v Petrohradském muzeu 521. Jo. Tak já teda budu pokračovat, jenom že existovaly ty těžké vozy, tak vlastně k těm nejstarším patří třeba tyhle ty modely, hliněné modely vozíků z druhé poloviny 4. tisíciletí, z Maďarska a dalších kultur. U nás se tedy předpokládá, že do těch těžkých vozů byly zapřáhány hovězí dobytek, zejména volí, kteří teda utáhnou dvakrát víc, nebo téměř dvakrát víc než koně. A na tom Blízkém východě to byly ty zřejmě kříženci těch onagerů a oslů. No, existují dvě vlastně hypotézy, jak a kde vznikly ty lehké vozy, které oproti třeba těm předešlým, které byly taženy hovězím dobytkem, tak mohly být až pětkrát rychlejší, kromě toho, že byly lehčí a lépe se s tím samozřejmě manevrovalo. Tak jedna teorie, že to vzniklo postupným vývojem na Blízkém východě, což má nějakou logiku. Máme tady již ke konci 4. tisíciletí, v tom pozdně ruském období, jakési sáně z koly, potom ve třetím tisíciletí, tam spadá například ta známá sumerská standarta z Uru, s těma klasickýma vozama čtyřkolýma, pak tady máme již vylehčené kola a něco, co se nazývá protošariot, který už má možná teda loukoťové kolo nebo kolo typu crossbar, kde ovšem ti ekvidi jsou vedení pomocí nosních kroužků, ne pomocí udidla. A až potom později, asi od 18. století, máme tedy typické vozy na tom Blízkém východě. V kultuře Sintašta se ty vozy vyskytují již kolem roku 2000. Ta kultura tedy prosperovala někde kolem jižního Uralu, šlo o valečnicky zaměřenou kulturu, vidíte to ohrazení. Prostorově to tedy koresponduje docela s místem, nebo je to blízko toho lokalizovaného místa té domestikace i časově. A kromě toho ohrazení, tak v těch hrobech se nacházejí různé zbraně a taky ty vozy, které tedy se nenacházejí samozřejmě v takovéhle krásné podobě, ale jenom v podobě otisku kol, ale i díky tomu můžeme přečíst takové detaily, že třeba měli až 12 špic. Pak jsou v těch hrobech teda ty koně, pozůstatky koní, které mají všechny již patří do linie jenom 2. A pak se tam nacházejí udídla. A zde tedy poprvé máme pohromadě celý ten takzvaný chariot package, to znamená lehký vůz, koně i udídla.
Co se týká toho udídla, tak zase je to považováno za takový jako revoluční vynález, za inovaci, která byla pak výhodou ve válečnictví. Ty starší způsoby ovládání byly jiné. Velmi typicky celé to třetí tisíciletí nacházíme vyobrazení těchhle z těch nosních nebo retních kroužků, což je velmi účinný, ale v té bitvě to může být dost nebezpečný, protože je to pro to zvíře bolestivý a může tedy vyvolat nepředvídatelný reakce. No, záhy potom, co máme první tedy udídla v té kultuře Sintašta, tak vlastně během asi 250 let, tak se zase ta inovace rozšířila od Atlantiku po střední Asii, přičemž je doložena ne celými udídly, ale zejména těma postranicema, které jsou tedy různého typu a nejstarší u nás jsou z kultury věteřovské 1900 až 1600 před naším letopočtem zhruba. Vidíte, že jsou to takové jako nenápadné artefakty, které by někdo mohl přehlédnout a přitom významně přispívají k poznání vlastně využití těch koní a celé té historie. A dostávám se k tomu poslednímu závěru těch archeogenetických studií, které vlastně spočívají v tom, že to šíření těch Indoevropanů v Asii bylo patrně odlišné od šíření v Evropě. V té Asii je to ten klasický scénář, kdy se Indoevropané šíří s těma koněma a s těma vozama, které se postupně objevují u Chetitů snad již v 18. století, v Egyptě prostřednictvím Hyksosu v 17. v podobné době v Mykenském Řecku, později v Číně. Takže takhle to vypadá v té Asii, ale v Evropě již víme, že to DNA Indoevropanů se objevuje masivně již na počátku třetího tisíciletí, zatímco DNA těch domestikovaných koní až na konci. Takže je tam 900 asi let rozdíl a nemůžeme teda počítat s tím, že ti Indoevropané nebo ti lidé z východu sem přicházejí s pomocí velkého množství koní a nějakým způsobem takhle dobývají tu Evropu. Nemůžeme si to představit jako třeba u pozdějších historických nájezdníků, jako jsou Kimmerici, Skytové, Hunové, Avaři, Mongolové. A co se týká toho lehkého vozu, tak opravdu jeho zavedení mělo velký význam. Vlastně na tisíc let to ovládlo válečnictví v těch starověkých říších a patrně i ve stepích. A ty vozy byly variabilní. Nejstarší doklad z naší oblasti je tohlensta pohřební amfora s tímhlenstým vyobrazením, které má tedy představovat koňský zápřah z 14. nebo 15. století. A to, jak to teda opravdu bylo významné, tedy zavedení těch vozů s koňma, ilustruje dobře třeba bitva u Kadeše, patrně největší vozová bitva v historii, která podle těch písemných zpráv měla zahrnovat tisíce, pravděpodobně přes 5 000 válečných vozů, to znamená přes 10 000 zapřažených koní. Vidíte, spousta vozů a vozatajů, ale žádný jezdec na koni. To je něco, co je typické pro celé to druhé tisíciletí na Blízkém východě. Co se týká zpráv o vozatajstvích a jízdě na koně, tak ten poměr asi 100:1. Znamená opravdu, ty vozy tam hrály významnější roli a k tomu zavedení vlastně té jízdy došlo až mnohem později, patrně jako následek objevu tedy reflexního luku, který je kratší a mohl bych používat při té jízdě a zavedení nového typu udídla v těch stepích střední Asie. A to zřejmě způsobilo, že to jezdectví nabylo navrch, stalo se trochu výhodnější a zejména jako potom následek těch úspěšných ataků Kimmerijců a Skytů od 8. a 7. století, zejména na Asyrskou říši a další říše,
tak došlo k tomu, že ta strategie se změnila a byla nahrazena tedy tou jízdou, což jo, vidíme i u Římanů, kde ty vozy ještě existovaly jako přežitek, ale byly používány jenom pro závody. No a nejstarší doklady historické o jízdě na koní, nebo na ekvidech, vypadají takhle. A vůbec nejstarší, kde se předpokládá, že to je opravdu kůň, tak je otisk pečetí Abakaly z Uru z doby tedy třetí urské dynastie, konkrétně datovaný do roku 2030, takže zase jsme v tom horizontu našem. A jezdec tedy jede o kročmo bez úzdy. A zajímavá je tahleta figurka, která tedy už byla ukazována, je to to nejstarší vyobrazení koně tedy na Blízkém východě, a kromě splývavé hřivy má tenhle ten otvor, který je někdy interpretován jako otvor pro udidlo, a pokud by to mu tak bylo, tak pak jde o vůbec nejstarší doklad tedy použití udidla u koní. Takže vidíte, že ta problematika je taková jako variabilní, široká, poskládaná z mnoha disciplín, a pokud byste si to teda chtěli něco přečíst v té komplexní podobě, tak můžete nahlédnout do textu, který jsem tedy s pomocí Luboše Peškého sepsal pro archeologické rozhledy, kde to je tedy se všemi citacemi a podrobně, a pro vesmír, kde to je popularizační formou, a to máte tady na stole. A tady ještě jsou ty dvě citace těch dvou publikací v Natureu, které teda přinesly řadu těch závěrů, které tady jsou takhle vypsány, a už je nebudu opakovat. No, jestli...